videa, ale YouTube. Hrajeme-li to teď, lebo dlho sme tú hru nehrali. Takový pekný skin. Akorát sa kamarát na mňa napojil. Aj tady. Takhle vypadá. TSLR, neviem proč. Ale tak se věnuje. Nevím, jak jsme se potkali, ale lidi hrozně mě miluje Bouchala. Lidi mi věří, že já jsem reálný Bouchal, lidi. Chápete? Myslí, že jsem reálný Bouchal. On se spojil. On lidi. Začínej. Nebo dáme si Lambo. Jestli lidi věděli, že tohle auta nesou zadarmo. Tohle auta jsou za premium, lidi. Akorát jedeme. Máme sestry. A tady dům. Tady má dům. Sám rychlost to staru. No tam takovou štílíjenko. Ty kráso. Ty bouchy. Tady. Co tady děláš? Takový výbouchy. Nevím, co dělí lidi. Ona dělí. Nevím, koho štílí ona. Asi má, tak to ona má neviditelnost. Tak to má tu, jak já. Tak bum. Bum. Co si dělají srandu? Ne Lambo! Ne Lambo, budu kradný, jo? Dobře, jak tady já myslím Bugatti. Uvidíme, jak se budu teraz. Já ti neberu lidi, ale já ji neberu. Ne, já ji neberu, fakt. Lambo, já nechci žádnou tady. A píšu kamarádovi pomalu, lebo dělat, nejdu taká bezděčka, ale já nemám. To s ní by se nedal dom. Jídlo, ne dům, lidi jsme se pomýlili, prostě. Oni mi tu tak jdeme po něho. Převezu ho do můj domu. Na bok, jde tu Lambo, Bugatti. Já si milím ty auta, takový športácký, ale to milím. Lambo jde rychle. Jde svadal to. Tak jsme trochu to prehnali, jestli ho dostihl rychlosti. Znovu ti něco. Lidi. Ty auta nejsou za premium. Či jsou za premium. Smilím furt lidi. Já neradu moc rychle. Nosím Lambo je šílený. Tak, svadal to, do neba, já mu dám verify, tak, má taky česbisko, musím najít lidi, nejde, čekaj, ty lidi, jsme, to je.